Dobrý den, vážení včelaři. Jsme na stanovišti, kde jsme na jaře se snažili vyřešit zdraví včelstev likvidací roztoče. Když se podíváte na videa, vy uvidíte, kolik tam toho padalo a uvidíme, jak se nám podařilo se z toho, co tam bylo na jaře, dostat. Vypadalo to, že to stanoviště nevydrží, někteří to v komentářích zmiňovali, tak teďka si vyhodnotíme, jak jsme byli úspěšní, když jsme na jaře, co nejdřív to šlo, už tam byl plod, aplikovali kyselinu mravenčí. Bylo to ve formě formidolu, bylo to těsně nad plod a bylo to v období, kdy ještě byla zima, ale už tam byl plod a já se říkal, že to funguje dobře a že to můžete dělat místo nátěru plodu. Nátěr plodu, abych to zopakoval, se dělá tauflovalinátem, což je látka, která už dlouho u roztočů nefunguje nebo nefunguje spolehlivě. Takže teďka si vyhodnotíme, jak ta sezona proběhla, podíváme se, jak na tom jsou včely a podíváme se teďka, co na podložkách lepicích, které jsem tam dával, je. Před týdnem jsem sem dával první dávku krmení a dával jsem tam kyselinu šťavelovou. To je druhá věc, kterou vám chci ukázat, protože při aplikaci pásku s kyselinou šťavelovou, stejně jako v historii při aplikaci Gabonu, jsem byl strašně nerad, že musím rozšiřovat uličky, aby samozřejmě se včely dostaly s obou dvou stran k aplikátorům, ať to byly dýhové pásky nebo pásky s kyselinou šťavelovou, což mě strašně štvalo, protože když jsem rozšířil uličku a krmil, oni ty buňky nafoukli, nešli vrátit zpátky a já mám rád uličky jednu vedle druhé, úplně stejné a ne cikcak. Takže jsem letos se vrátil před 5, 6, 7 let, kdy pan docent Přidal nás učil používat kuchyňské utěrky a kyselinu šťavelovou aplikovat na ně. A já po konci tohoto videa jsem vám dal ještě kousek, co jsme natáčeli dneska na druhém stanovišti, jak to tam dopadlo. A teďka už se tady podíváme. Jenom jsem sem přijel a jdu se podívat, co tady je. Ještě jsem se nedíval, budu sám překvapen a těším se, co tam uvidíme. Takže tohle včelstvo bylo na těch videích, pokud si pamatuju, nejhorší a v ostatních byl spad taky. Takže pojďme se podívat na podložky. Já už jsem tady jednu dával předtím, abych viděl, co tam padá. Ta je starší. No. Přátelé, ale to není fake. Jako přiznal jsem, že jsem to čekal horší, ale jako 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, to je nějaký mladý, to nic. Jako no to je možná před vším moje očekávání. Až se podíváte na ten přílepek toho videa, tak nemůžu říct, že to není, že by tam nefungovala ta šťavelka. To ticho znamená, že jsem v údivu, ale 1, 2, no tak jako to. Samozřejmě je to po týdnu, jo, takže ještě nám 1 týden bude zbývat v tom, co se bude líhnout plod, ale samozřejmě pojďte se víte to. I mravenci, jak už by si tam chtěli, tady někteří to zkusili, marně pochodili, tady ten se někam dostal, ale zpátky nikdo, tady ti, a to už je po týdnu, ale furt to lepí, no tak tady vidím jednoho, no prostě to, jako tady nic není. Tady nic není a není to tím, že by to nefungovalo, protože na druhém stanovišti, to až uvidíte, tak to sami uvidíte, tady nějací jsou jako 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ale prostě to jsou jednotky, to nejsou ani desítky. Jestli to tak bude ve všech, tam těch pár včel, co tam je, jako to vůbec neřešte, denně umírají tisíce včel. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, no to je ten nejhorší, 17, 18, 19, no tady je jakože, a tak tady už nic, kdyby přes 20. A tohle to mě těší, jak tady ti zmetci, motýly, jsou tam hezky přilepení. My samozřejmě chodí po tom, co tam celou dobu na ty šuplíky padalo a žerou samozřejmě ten vosk a vějí se tam.
na venci, jo, 1, 2, 3, 4, jo, něco tady je, no ale že tam nic není, to je opravdu, no, prostě pár, to je jako do 10, jako tam bylo nejvíc, tak do 20 roztočů. Tady byl úlovek, dajte se, kolik zavíječů jsme chytli. Dobře jim tak škůdcům. No 1, 2, 3, 5, no prostě to taky do 10. No tak jako ono vždycky na počátku leží samozřejmě ty plochy plodu. Oproti období před měsícem už jsou úplně někde jinde logicky. Ale v tom, že v tuto dobu je tam už dosti foretických roztočů. Dosti foretických roztočů a toto jsem, ale jo, otevřem to. Já jsem tam, krmíme vaničkama se slámou, protože mě přestalo bavit čistit ty víčka těch prosakovacích flašek. Informace v podstatě, když se vrátíme, přes zimu, vyzimovali jsme 5 včelstev, jedno na jaře přišlo o matku, můžeme diskutovat o tom, jestli to bylo tou kyselinou mravenčí nebo ne. Při počtu včelstev, které jsem na jaře ošetřoval kyselinou mravenčí, kdyby to bylo kyselinou, tak by v podstatě nepřišla žádná, ztráta byla minimální. Takže jako prostě nějaký důvod to mělo, jaký nevíme, možná byla stará, potom pátrat nebudeme, protože prostě matky odchází v průběhu roku úplně běžně a už se nikdy nevrací, takže to je normální. Když se to stane na jaře, tak je to blbý, ale dá se to vyřešit tak, že se to spojí a potom se to zase rozpojí za měsíc. Tak tady jenom můžete nakuknout, co se nachází mezi těmi nástavky, jo, tady můžeš zabrat a tam je ta kuchyňská utěrka, je to papírový ubrousek, já jsem si tu roličku tady nevzal, ale ještě si už tak přinesu. Jsou to ty modrý, oni jsou takový hodně pevný, a vydrží hodně. Jo, tohle to tam bylo vráceno nahoře, protože tady byla mřížka na prvním nástavku a když to tam zkusí zabrat, tak tam nějaký roztoč je. Tam je nějaký roztoč na té podložce, teda na té utěrce. Jo, a tady samozřejmě matka už má krásně zakladeno. Jsou vajíčka. No, jestli tam jsou vidět, nevím, ale je dobrý dávat samozřejmě tu utěrku mezi nástavky, ale jako vidíte na tom dalším videu nebo na kousku, tak tady byly nějaké rámky. Říkám, tady bylo plodiště jenom na tom spodním nástavku, protože přišlo 5, spojili jsme 4 a udělali jsme z toho 4 oddělky, takže ještě jeden je odvezený. Tady jsme dali matce prakticky tento horní nástavek, tady je matka. Jo, já to značím žlutě, dobře se to hledá. Rámky, co se vytáčí a je tam pil, tak jdou takhle, když je 24 nahoru do těch nástavků a zalije se to krmením a je to. Tady budeme ještě znova dávat, protože tady jsme dávali jenom jednou, těch ostatních už dostali 2, tam se podíváme ještě, tak já to zase dám zpátky. Cukr tam dám, až skončíme. Takže tady toho plodu moc neuvidíme, protože ten je převážně dole a já to celý rozebírat nebudu, ale ta utěrka je mezi nástavky, jo? Teďka jsou všude nahoře, takže chodí a je úplně všude, takže sice tady ti roztoči nebyly, ale no, kdyby bylo do 10 roztočů. Když se podíváte opravdu, kolik těch roztočů tam padalo, tak opravdu dle historie bych sám řekl, že to nemá šanci přežít. Ale důkaz je ten, a to je to strašně důležitý, že když poctivě na jaře uděláte léčení, který zafunguje a zbavíte se opravdu téměř všech roztočů,
Samozřejmě ten starý systém zimní fumigace a případně na jaře nátěr plodu měl vést k tomu, že tam nebude nic a do sezóny nebude nic. Ale když uděláte fumigaci blbě, je tam plod, což u včelstev, která se snaží zachránit, je tam plod dlouho. U mladých matek je tam taky plod dlouho. Za podmínek, které tady panují, tam bude taky plod dlouho. Většina včelstev prostě není v září nachystaná na zimování, protože byla celou sezónu v pořádku a zdravá. Takže se to snaží dohánět prostě v zimě. Tady se mrkneme ještě vedle. Já opravdu si úplně přesně nepamatuju, jak ti roztočí kde padaly. Aspoň se podívám, jestli už ty krmítka odnesu, anebo tam ještě zůstanou a já jim tam ještě něco dodám. A když se podíváte, je to v podstatě, ta včelstva jsou úplně obsednutý krásně. Tady se dělaly oddělky způsobem, že na místě, kde bylo včelstvo, zůstal spodní nástavek, nechala se v něm matka a přidal se mu mřížka a medníky, 1 nebo 2 podle toho, kolik tam bylo plodu, a do oddělku šlo všecko zbývající. Jo, takže ten oddělek dostal létavky, co zůstával, a ten novej vytvořený, tak ten měl spoustu plodu, spoustu včel, že si matku vychoval a z té rezervy velké, co tam měl spoustu včel, si udělal nové létavky. Takže takhle se tady dělaly oddělky, aby se doplnil počet. Tady je mezera volí tomu, že tam přijde zimovací přepážka. Ono stejně přes zimu ty krajní rámky splesniví, takže u této 11 rámkové varianty to nemá smysl tam nechávat. Tady se jenom mrkneme, tady je další ta utěrka. Jo, tady zase byl daný nástavek s vytočenýma rámkama. Jo, už jsou téměř, ale ještě trošku to bude chtět, ať to dovíčkujou. Jo, takže tady nahoře zase žádný plod není. Jo, ale ty včely samozřejmě při zpracovávání, tady je 1, 2 roztočí jsou na utěrce, jo, takže ono to tam asi nebude vidět, ale utěrka je tam. Tak a teďka jde o to, co se mi na tomto způsobu strašně líbí a co jsem nakousl u těch pásků a u toho gabonu, který tam byl. Přátelé, normálně zvednu nástavek, položím suchý ubrousek do stříkačky, naberu 20 ml, když je to jenom slabý oddělek, tak třeba 10-15. Ono je to jedno, to se vsákne do toho ubrousku a to tam zůstane. Prostě nakapu to na ten ubrousek, ono stačí udělat uprostřed loužičku, ono se to postupně hezky do toho ubrousku vpije a je to tam. Teďka je to tam týden, u včelstev, co jsme točili tam, tak už to bylo 14 dní a v podstatě je to tam. Sem tam do toho kousnou včely, ale nevynáší to, nevykusujou to. Ten ubrousek je prostě vlhký, je pořád masnej, pořád funguje, protože když to sledujeme teďka posledních 14 dnů, tak padají roztočí pořád, protože já vždycky po týdnu dávám novou lepící podložku, na tuhle položím novou, to dneska udělám a vidím, co padá další týden. Jo? 1 týden, druhý týden, to je 14 dní, zavíčkovaná fáze plodu je 12 dní. Jo? Takže 14 dní mi stačí k tomu, aby všichni roztočí, co se případně z toho plodu líhnou, a to vidíte na té podložce, že jsou tam tmaví, starý samičky a spousta mladých ještě vývojových stádií, takže vidíte, že to se zrovna vylíhlo z té buňky a to padá na podložku. Takže tohle je úplně geniální způsob, který mě ušetří práci s máčením pásků, protože nepotřebujete nikam chodit na pásky, nepotřebujete nic. Namícháte si glycerin se šťavelkou, tam je poměr váhovej na kilo glycerinu, což je celý litr. Musíte odvažovat, na kilo glycerinu je 600 gramů kyseliny šťavelové, to se prostě koupí. Musíte to trošku zahřát do těch 55 stupňů, ale on, když to mícháte, tak to ještě nemá 50, už je to rozpuštěný. Dáte si to do buťalky, vezmete stříkačku, položíte ubrousek, dáte to tam, nakapete to a prostě 14 dní je vyřešeno a máte hotovo. Nemusíte tam nic přendávat, nemusíte nic máčet. Jo, tohle jsme dělali v roce, teďka nevím, jsme dělali na to workshop u nás v organizaci
No potom, co prostě přidal, začal přednášet ten způsob těma útěrkama. Od některých chlapů jsem měl zpětnou vazbu, že to nefungovalo, že to bylo, nevím, jak to udělali, ale letos jsem se k tomu vrátil a prostě je to úžasný. Takže je to možná už ten poslední krok v tom hledání způsobů, který jako bude k tomu, aby se mohlo včelařit jako bez toho, aniž by jsme řešili, jak to teda budeme dělat, aby nás to nezlobilo, protože, jak se říkal, to mě zlobilo. Takže já tohle to zavřu. Výsledek. Tohle stanoviště, jak vidíte, je prostě, neřeknu zachráněno, ale prostě normálně funkční. Všechna včelstva tady jsou, všechna včelstva jsou zdravá, všechna včelstva jsou v síle, což ty jarní spady těch roztočů po léčení kyselinou mravenčí prostě jako vůbec by člověk si na to nevsadil, i kdyby tam byl kurz 100:1. Jo? Já tam potom doliju, teď to zavřu. Je to důkaz toho, co se snažím říct. Na jaře je tam plod, je odpadná teplota. Když tam dáte formidol nebo nějaký jiný aplikátor kyseliny mravenčí, který umožní odpad nad tím plodem, tak je to vysoce účinné. Tady je důkaz místo slibů, prostě stanoviště úplně superový, včelí zdraví, ten spad jako nečekám, že by v dalším týdnu padaly kvanta, protože prostě nemá co. Na jaře, když se to vyřeší, a tady opravdu jako asi žádná reinvaze momentálně není, tak není co řešit. Na jednom stanovišti mám jedno včelstvo, to se potom podělím o fotky toho plodu, co tam je, ale jinak kromě těch pár, co tam padají roztočí, z kterého jsme dneska natáčeli ten zbytek, co přilepíme, tak včely úplně v pořádku, tady včely úplně v pořádku a kdo pochyboval na jaře, že to ničemu nepovede, tak dneska má ten důkaz, že to prostě vede k tomu, že to je úspěšný. Když se budete chtět nechat inspirovat, používejte to. Šťavelku bych na jaře nevím, protože tam opravdu ty včely nejsou tak aktivní, jak tady. Jo, tady dáte ubrousek mezi nástavky nebo pod to krmítko, ale ty včely tam prostě aktivně musí chodit. Na jaře ty včely aktivně nikam nechodí, sedí na plodu a zahřívají to maximum, které musí vychovat k tomu, aby jim ta sezóna dobře dopadla. Jo? A nehrozí žádné přepálení kyseliny, protože tam prostě venku je zima a uvnitř je akorát a funguje to jako hodinky. Takže zpráva, dopadlo to dobře, kdo si na to nevsadil, tak prohrál. Tady to stanoviště to vyhrálo. Ještě se mrkněte na ten kousek, co vám k tomu přidáme. A na jaře mravenčí, v létě šťavelka, ještě uděláme v zimě pokap. Můžeme dát ještě šťavelku jednou, tady úplně tou samou formou, když budou včely aktivní, dáme tam ubrousek. U těch včelstev, které jsou na jednu nástavku, kde jsme dělali spoustu oddělků a smetenců, tak jsem dal ubrousek a mám takový rámeček 3 cm na výšku, třeba na aplikaci mravenčí v Janiku, anebo když se tam může dát těsto, takže akorát tam dám ten rámeček, folii víko, folie neleží přímo na té utěrce, takže včely po tom týdnu už po té utěrce běžně chodí. Jo? Takže tam je potřeba, aby včely potom chodili, aby si na nožičkách tu kyselinu s tím glycerinem potom úle roznášeli a funguje to. Takže můžeme dát ještě jednou, uvidíme spady, když nebude nic moc padat, tak až v zimě pokap, až tam nebude plod, ať je jakákoliv teplota, u fumigace musí být na 10 stupňů, jak je tam chomáč, včely jsou v chomáči, roztoči jsou schovaní, u pokapu, ať je jakákoliv zima, ta šťavelka se tam stejně dostane, protože ten chomáč prostě pracuje, včely, které jsou na povrchu, jdou se ohřát dovnitřku, tu šťavelku donesou do toho hnízda, kde jsou i ti roztočí, spadne to, když tam není plod, tak prostě ti roztočí spadnou, nezůstane tam nic. Stačí to. Na jaře udělejte kyselinu, uvidíte, co vám spadne, nemusíte to tam dávat 2x, 3x. Pokud vám nic nebude padat, neznamená, že jako je to nemocný. Jo? Kolega jeden, tak mi volal jednou, po druhé, po třetí, už jsem tam dal to a furt nic nepadá. Říkám, no tak tam dej ty roztoče, ať něco padá. Takže můžete mít taky včely bez roztočů. Můžete mít krásný zdravý včelstva. I na stanovišti, kde máte krásný zdravý včelstva, se vám může ukázat včelstvo, který bude v tuto dobu kolabovat. Na viry
a samotného mě bude zajímat, kolik tam spadne roztočů. Roztoče jsem tam nikde neviděl v létě a prostě odchází. Ale to je selekce, to je evoluce, co to nedává, i když těch roztočů nemá, tak odchází. Je to nějaký super citlivý materiál, no tak jde prostě z kola ven. Jo? To neznamená, že když máte zdravý stanoviště, že vám tam něco nevypadne. Může vypadnout. Takže tak, mějte úspěchy, mějte zdravá včelstva a při dalším videu se těším. Nashledanou. Zdravím vás, jenom ještě z jednoho stanoviště bych vám chtěl ukázat, kdyby někdo chtěl pochybovat. Do těchto včelstev jsme dávali minulý týden, dneska je pondělí, ve středu, ve čtvrtek, stejnění ubrousky s kyselinou šťavelovou, jako ve videu předchozím. A tady máme rekordmanky ve spadu, když se podíváte, tak opravdu za toho půl týdne napadaly roztočí. Jo. Takže tady krásně, jo, mám tady poznámku léčit už nějakou dobu, takže tohle je po spadu, po aplikací ubrousků s kyselinou šťavelovou. Jo, tak jak jsem ukazoval v tom předchozím videu, aplikace jednoduše teď mě zajímá, čistě, protože tady je nahoře je krmítko, jo, tady je krmítko, jo, tady vidíte včely tam dostatek a to jsme ještě ze všech brali do smetenců včelí a ty ubrousky prostě přichází mezi nástavky. Mě zajímá, jestli to vykusujou, nebo kam jsme to, tak toto jsem možná dal pod krmítko, tak mrkneme ještě pod krmítko. Ideální je, když je to mezi nástavkama, aby potom chodili. Je možné, že jsem to dal pod krmítko a tím pádem by to ještě bylo lepší, protože jsem měl trochu pochybnosti, jestli to čistě pod tím krmítkem bude fungovat. Takže mezi nástavkama je ta varianta samozřejmě ideální, protože tam se tomu nevyhnou, chodí mezi tím. A tady mrkneme teda ještě. Jo, takže podívejte, jo, takhle vypadá ubrousek. Normálně položíme, nakapeme na ten ubrousek 20 ml směsí kyseliny šťavelové s glycerinem. Ubrousek zůstává pořád, je krásně vlhkej, jo, takže prostě ty včely, vidíte, chodí potom, jako vůbec nic jim to nevadí a roztočí prostě úžasně padají, nic jiného tam opravdu není. My dáme dneska ještě jednu dávku krmení. Přešli jsme z flašek na tady ty prostě obyčejný krmítka se slámou, je to nejrychlejší, nejjednodušší. Tak tady mě zajímá zase, jestli je to pod krmítkem nebo mezi nástavkama. Tady je to taky pod krmítkem, jo? Takže tady je úplně ta samá varianta, ubrousek se šťavelkou pod krmítkem, jo? A prostě tohle, takže nemusíme už opravdu zavěšovat, dávat pásky, nemusíme roztahovat uličky, prostě jednoduše položím ubrousek, naliju na to šťavelko s glycerinem, zavřu, uličky mám hezky jednu jak druhou a je to prostě bomba. Takže horko nemusíte se bát. Mravenčí nemusíte používat, šťavelka, glycerinu na ubrousku je tam pořád, teďka tam bude týden, podíváme se za týden, když to je pořád vlhký, dáme teďka další lepicí podložky, protože plod tam je, hlíhne se to, jakmile uběhne 12-13 dní, podíváme se, co za tu dobu napadalo, když to napadalo celou dobu, účinkovalo to celou dobu, prostě co chcete víc. Ideálně, zkuste to, vidíte výsledek, je to bomba. Mějte se, nashledanou.